Dobrý den, mé jméno je Štěpán Čperka a jsem majitelem vrátní kanceláře Century 21 Lex ve Vyškově. Právě se nacházíme v Drysicích, kde máme na prodej byt 3+1 o velikosti 97 metrů čtverečních. Pojďme se na něho podívat. V případě, že vás tento byt zaujal, mě neváhejte kontaktovat. Rád vám ho ukážu osobně.